Přátelé, dneska budeme natáčet další video, vím, že nenatáčel už dlouho, ale už jsem zpátky. Dneska budeme natáčet Fortnite Simple 1 versus 1. To se můžete tam dát, to se vám to vyhledá. A dáme si kdy. První dáme tahle. Ale to moc nechci ukazovat, protože mě to nejde. Já jsem to nějak udělala, ale už nevím jak. To je prostě bludiště musíte. A musíte se dostat se z tohle. Ještě vám dneska ukážu tyhle, jak dostat aimbot. To byl první. Jo. Vezmeme tohle a odemkneme tohle. Tuhle tam dáme. Máte tuhle a musíte se. A pak budete červená. Já už to mám. Červená. Tak sajtsky mám pomůžu. Já jsem to jenom udělal ne na podpůra. Zelená. A pak to máte. A pak vezmete tuhle. Víte, tuhle. A odcelíte tady sem červený. Jo, bonsai. A pak to tady máte, tenhle to musíte zničit. Ten je ještě minigun. A pak dostanete tuhle snipe. A pak jak dostat smrzlinu. Jo. A ještě goldfish a ještě něco, ale teď už. Ale ten goldfish není secret, ale máte tu smyslení. Pěkněte do komentu nějaký to, jakou další zbraň chcete. Můžete dát fotku. Vy zatancujete tady, máte tohle. Máte sem. Ty máte goldfish.
A teď dáme aimbot a stál tuhle zbraň. A pak ještě další. Zdroj. A nejlepší tam používat na ten trezor je ještě tahle. Jak nemáte minigun, tady to. A další. Vezmete tuhle. Z tuhle snipu. Dajte semka. Zpátky na terč a teď dáme tuhle. A pak dáte zelená, červená, zelená, červená, no a to uděláte, ale mi to moc už nejde. No nevím, co dostanete, ale aimbot. 009. To je aimbot. Mi nejde. No tak to celou dobu nebyl aimbot. Takhle jsem nevěděl. Jo, tu stálk, tuhle. Nula. A jo, ještě tuhle. To už nevím. Já si bude dneska všechno. Seškej, co kouknu, si vzpomenu. Tak čaute. Čus, dejte like a subscribe. Děkuji.